Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z Showlesplay za lesní elfy. Máme pojmenování na začátku, minule jsem na to zapomněl, tak teď to dáme hnedka. Tyhle ty střelci chtěl na Lego lasů oddíl. A driády, vezmeme ty nejzkušenější, na paní jezera. Tak, jsou to paní nebo pánové? Asi ani jedno. Uvidíme. Tak. To je prozatím vše. Tak kdybyste náhodou chtěli zase něco, tak dejte vědět. Kromě hrdiny teda. Kromě obou hrdinů. A jo, my ho máme tady. Tak teď jsem si říkal, tady se nabízejí dvě věci. Věc číslo... Máme tři možnosti. Možnost číslo jedna, zůstat stát, hodit se do přepadového režimu a třeba zachytíme, to není vůbec špatný, my bychom teoreticky mohli si posunout sem a zachytit tyhle bestie v přepadovém režimu. Najednou se z možností číslo jedna, která jsem říkal, že je nejmín taková jakože vhodná, stává docela zajímavá. Olala. Dobře, možnost číslo dvě. Rovnou zautočíme na ně. Nebo na ně. To je jedno, víceméně, protože armáda je stejná úplně. Je možnost číslo dvě, já myslím si, že to je spíš taková jako horší možnost. Asi teďka na posledním místě. Možnost číslo tři, která mě docela láká, ale bojím se jí, je zautočit tady na hodovní síně válečných tanečníků. Obrana. My jsme zničili v podstatě všechny jejich střelecký útoční jednotky. Tohle to je na půlce, ne-li na nižších stavech. Hrdinka teda je živá, ale toho moc nedělá. A tady se pak nachází nějaký jednotky. Co se tady nachází? Čtyři pěchotní regimenty proti našem sedmi. A jízdě. A stromovcům. To je docela jeden jezdecký oddíl, ale náš jezdecký oddíl už je na tom dobře, takže teoreticky bychom to mohli to. Jeden, dva, tři střelecký oddíly, čtyři střelecký oddíly. Je tohle taky pěchota, vlastně pět pěchotních oddílů. Jsme taky říkali, že pěchota. Pěchota s kůsami. Halete, mám to uložený. My ještě přibereme tohodle joudu. Kam se až může pohybovat? Ty bláho, ten se může pohybovat daleko. My přebereme tohle joudu a zautočíme. Nemělo by tam být. Nejsou tam hradby, nebude žádný obléhání, nic. Takže... Fuck, jdem na to. Au, to není stromovec, to je stromák! Do... Pá! To jsem se... Aha, tak s tím si bude muset poradit... Durtu. No do prkínka. To jsem se netrefil. OK. Počítat vyčerpání zase, že bychom obléhali. Problém je, že když budeme obléhat, může nás tady na nás zautočit tahle armáda. Problém je, že na nás může zautočit, i když to vyhrajeme třeba, nebo prohrajeme. Jdem na to. Jdem na to a uvidíme. Wow, ty mají docela velký prostor na to rozmisťování. Oni asi teoreticky nebudou mít ty elfové úplně klasický města, že jo? Buď byli vývojáři úplně líní a neudělali jim nějaký města. Nějaký osady. A nebo prostě elfové nemají. Tohle je katastrofální, ta šestka. Zkusíme štěstí. Míň jak šest to snad být nemůže už, ne? No proto. No Ježíš Maria, no krásně.
Tak. Wow, ty mapy vypadají docela dobře. To se mi líbí. Je tohle prostupný, tenhle hvost. Že bychom šli tudyma? Byli bychom skrytí. Víte co, že to není úplně blbý nápad. Kdo všechno může, takhle spíš, kdo nemůže být předsunutý. Jediný... Počkej, všichni můžou být? Ne, jediní střelci nemůžou být, jediní těhle tři střelci nemůžou být předsunutý. OK, jinak všichni můžou být předsunutý. Ha, tak jo. Jo, říkám, tyhle střelci nemůžou být předsunutý a chci je předsunout. Ne, my je asi dáme takhle. Já chci držet celou tu armádu pohromadě. Dáme na tři řady je dáme asi. A ještě jednoho dáme takhle na delší. The forest wills it. Čekej, koho jsem tam dal? Jo, tyhle ty jsou zraněný. Škoda, že to... Nemůžu udělat třeba takhle. Můžu. Dobře. A můžeme... No počkej, ono teoreticky... Ne, teoreticky vlastně ne, já se nebudu otáčet. Jsem si říkal, že půjdeme rovně a pak, aniž bychom to otočili, půjdeme takhle. To znamená, tohle bude najednou čelo útoku. Ale na to si říkám, že prdím, to by bylo moc taky zbytečně komplikovaný. Děláme to, že to normálně citrle otočíme. A takhle, jaký on má dostřel, ten hrdina? Ten má docela slušný dostřel. Máš nějaký special schopnosti? Nemá žádný special schopnosti. Dobře, Durtu... Počkej, Durtu... Durtu se nedá předsudout? Teď má... Jo, to je zranitelnost ohněm, to vypadá úplně jak předsunutí. Akorát to předsunutí je šipka. Jo, to je šipka ven, aha. Tak nic, to jsem se zase spletl. No a jízda. No kam jízdu? Jízdu bychom mohli dát někam takticky. To je taktický. To je tak taktický normálně, až jsem z toho celý hotovej. Jízdu bych chtěl dát někam... Teď budou tady, ne? A já se picnu. OK. Jsou tady v lesíku. Jsou dobrý ty elfové. To se mi líbí. A je Legolas. Ten stromák, to je v podstatě Durtův bratranec. Ty houby. Jo, no tak dobrá věc je, že ty naše jízda to nemá zas tak daleko. Vidíme tady někde jejich jezdectvo, tady je jejich jezdectvo. Já jsem chtěl jejich jízdu kontrolovat svojí jízdou. Ale, oni tady mají hrdinu na téhle straně, to je naprd. Oni se začnou ale formovat, jakmile uvidějí, že přicházíme. Oni teďka nás zřejmě asi nevidějí úplně. My se zatím budeme přesouvat pomaličku, protože to je štreka docela a nechci, aby se unavili hnedka. Je škoda, že když je člověk přesouvá takhle jakoby v hromadném svazku,
že se nepohybují všichni jako stejně. To znamená podle nejpomalejší jednotky. Tak se vždycky ve strategiích, myslím, že v Age of Empires to tak bylo, nebo v něčem. Vždycky se ta skupina pohybovala podle nejpomalejší jednotky, která tam v té skupině byla. My teda díky tomuhle manévru získáme lehkou high ground, lehký postavení nahoře. Teoreticky bychom je mohli obejít úplně, ale to si myslím, že taky zbytečně moc zdlouhavý za prvý. A za druhý by byli strašně unavený. Co kdybychom to vzali teda, to vezmeme tady tou cestou asi. Celý se mi to rozbilo teda. Už nás spatřili. Takže se přeskupujou, ne? A moc se nepřeskupujou. A přeskupili se, jízda se přeskupila. Tak. No, kdyby ta umělá inteligence stála za to, tak se stáhne sem. A bude bránit tady ten průsmyk. Jo, ten brod teda, průsmyk. Jo, mně se to ale celý úplně rozdrbalo. To mě štve docela. Ne, vy zůstaňte, tyhle tam jdi. Tak, vidíte se. Vidíte sem. Tak. Koho teďka mají vzadu? Stromáka, střelce. Kde mají jízdu? Tady mají jízdu. Buď to ta naše jízda vezme tudy má, nebo to vezme tady sem. Dobře. Tak to vypadá, že jsme ready. Jsou všichni tak nějak... Aha, on to celý rozbije. Proč ta hra nedokáže pochopit, jakože jsou nějaký základní jednotky, jako ty dryády, a pak nějaký lepší jednotky, jako ty stromáci, kteří jsou tady zbytečně na křídle úplně. Myslím, že takový nešikovný. Kde mají tu jízdu? Jezdci z paseky, jízdní střelci. Ty nemají dosah tady po kraj toho lesa. Kde mají střelce? Oni míří úplně na jinou stranu, ty střelci. A oni budou mít něco skrytýho ještě. Nějaký jednotky budou někde tady v tom lesíku skrytý, protože to není všechno. To rozhodně není všechno. Durtu je nakonec nějaký docela rychlej, hele. Teď kouká vzadu, se otočil. Tak co, kde jste? Docela mi přijde škoda, že není nějaká technologie, nebo aspoň o ní nevím, zatím jsem jí tam nezahlíd, která by zvyšovala dosah střeleckých jednotek.
Jo, to by pak bylo docela zajímavý z hlediska toho vývoje a strategie těch technologií. Protože takhle máme všichni stejně velký dosah, což je sice jako hezký a fajn a kytičky a sluníčka a travička a všechno, ale přece jenom vždycky nějaká frakce je trošku lepší v něčem, že jo? Někdo vyvinul, řekněme, novej luk, nebo použil jiný dřevo, nebo má jiný typ tětivy, nebo jo? Britové měli v dobách středověku ty longbowmeny, že jo? Střelce s dlouhými luky, které byly teda daleko lepší než ostatní střelci. A tak jo, dobře, ale jdeme na to. Naši střelci, vidíš, střelci by mohli zahájit palbu na tyhle jednotky. Přičemž naše pěchota by se mohla rozeběhnout. Problém je, že my nevidíme, co tam je, takže se nemáme kam úplně rozebíhat. Takže to zatím dáme tak jako na neurčito. Střelci se přesunou do lesa. My se přesuneme takhle. Durtu se určitě přesune sem. Legolas bude tady se střelcema. Ty se přesouváš sem. Stromáci by mohli zatím být tady na kraji lesíka. A to je všechno? To je všechno. Ještě ty jezdci, ale to počkám lehce, až se to rozjede. Taková salva. Oh, podstřelili. To není možné. Palte. Nice. Oh, už se to blíží. To znamená, vás jsem posílal... Počkej. Vás jsem posílal sem, takže vy půjdete semhle. Tyhle střelci by mohli zaútočit na tyhle parchanty. My potřebujeme... To jsou střelci? To není dobrý. Vy půjdete na tyhle parchanty. Tak to zkuste. Durtu. Kde máme Durtu? Dělej, ho nemusíš dopředu. Potřebuji použít ten tvůj special útok. Stromáci. Co zautočit na věčnou stráž? Zbroje obrana proti čelnímu útoku velkých. Stromáci nejsou velcí, ne? To je nestůrná pěchota. Durtu je velký. Teoreticky. A myslím, že už jsou tak docela zažraní do toho boje tady, že bychom se mohli jim podívat na zoubek útokem dozad. To je na tuhle jednotku, řekněme. I když tohle pravý křídlo naše víc... No, bychom mohli spíš zautočit na tohle křídlo. Tam je zase les, tam oni úplně neudělají takovou paseku. Sem. Tak. Rozkazy Rodány. Všechno je to Rodáno. Durtu, zautoč na tohle parchanta. Naše driády prošly. Vy zautočte na tohle. Dělejte, přesuňte se. Kde ta jízda? Jízda jede. Kde se bojuje? Tady se bojuje. Počkej, tohle podpořte. Vy tady nestůjte a... kam zautočíme? Musíme sem podpořit. Tady se trošku stahuje jeden regiment. Už dva regimenty zdrhají. Nezdrhejte.
To jsme zničili, nebo už oni zdrhají lehce, zdrhají tady taky. Hele, vy se stáhněte, stáhněte se a podpoří vás tahle. Uděláme, jakože ústup. A utíkáme, bojíme se, utíkáme, bojíme se. Aje! Tak, kde máme toho pitomýho střelce? Pal, kámo, pal. Všechny střelecké jednotky, palte na ně. Co to je ten jich, není, tady. Palte taky na ně. Palte, a jednu salvu vypálíme. Hele, Durtu, zkus tohle. Počkej, cože? Jo, to jsou Počkej! Aha, to je tohle z toho, do prkínka. Durtu, dělej. A jak jak zapomínám, že... On tady má... On nepálí. Možná jak je před ním. Okej. Okay. Kde máme jízdu? Jízda to schytává od týhle jejich jízdy. To snad zvládnou. Ježíš, proč je pronásledujou až takhle? No do prčic, to mě štve. Tam musí být nějaký režim pro následování určitě. Hoši, musíte se vrátit. Takhle to nejde. Musíte se vrátit do boje. Kde máme tady ty vole zase? Zautočte. Ne, vy tady stojíte jak blbouni. A vy jdete kam zase? Palte sem. Toč sem. Kde máme střelce? Střelec pálí. Durtu. Jdeš. Třeba se trefí, netrefí, to je jasný. Tak. Pal na ně. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Na ně. Kde je jízda? Jízda drtí tyhle, dobře. Vraťte se zpátky, vy jste unavený určitě už. Zadýchaní jenom, dobrý. Máme brutální ztráty. Kde jsou stromovci? Stromovci bojujou. Oni se nějak nezdávají, ty parchanti. Durtu to tady řeší. Jsem měl zautočit rovnou na toho parchanta asi. Protože... Vy se stáhněte, honem se stáhněte. Stáhněte se, utíkejte! Já jsem chtěl v podstatě jako zalokovat Durtu s tím... jak se jmenuje ta jednotka? Strom... Stromákem. Protože stromák by naší pěchotě udělal neskutečný ztráty a udělal by v ní neskutečnou paseku, tak proto jsem ho chtěl jakoby zalokovat, aby bojovali spolu. Protože to Durtu zvládne. Ovšem pak už mi nezbýval nikdo na boji s tím jejich hrdinou a kdybych zřejmě bojoval s tím jejich hrdinou a zabil to jejich hrdinu, což mně přijde tady jako asi takovej takový ten prvek, kdy můžete vyhrát víceméně každou bitvu, protože Durtu je strašně silná postava. Ale hrozně silná postava. A když ji vždycky pošlete primárně na jejich hrdinu, tak oni ztratí strašně moc morálky. Takže teoreticky tímhle způsobem by se dali vyhrávat všechny bitvy. Musíme zkoušet nějaký další.
Velký ztráty, jak jsou na tom, podíváme se, 80, 80, bojovali dobře, bojovali statečně, 63 jezdci se vyznamenali, 51 stromáci se vyznamenali, Paní jezera 60 zabitých a Legolasův oddíl 33, střelci to měli nějak obdobně v podstatě všichni, 72 nakonec, Stromovec 60, to je krásný, ani jsem si nevšiml, kolik jsme získali peněz, všichni jsou mrtví, to se mi líbí. No, a my uděláme, co, když si podmaní si frakci, ale my máme možnost podmanění si frakce. A podmanění si frakce nám, ono se z nich stane vazal, že jo. Vazal, pokřivený měsíc, za zelenou košce byl docela šikovnej. Ale já bych radši zasadil semínka. Zasadíme semínka. 6,5 tisíce tak je hezký, ale... No proto, ty... já už jsem se lekl, že se nic neděje. Že to je nějaká nová věc v té za lesní elfy, že oni to úplně jako neobsazujou, ty sídla. Dobře, tak Firdarik jsme smetli z povrchu. To je krásný. To se povedlo. To jsem šťasten. Posádku tu máme. Takovou zraněnou na půl, takže to. Ale máme tady armádu, taky takovou zraněnou. Ale myslím si, že ani jedny bestie by si snad nemuseli troufnout na nás. V obě na nás asi jo, ale jedna ne. Oni by si možná troufli asi sem. Ne, to by bylo docela blbý, kdyby si troufli sem. No, teď je otázka, jak to promění vztahy tady mezi elfy. Vůči nám, jsem zvědavej. Uvidíme příští kolo, my to odklikneme. Dur tu má bod schopností, tak to je fajn. Víte, já jsem si vůbec nevšiml, že tam je ta Vysanova forma, protože tady to není zaškrtý, ale on už jí má, tady to v podstatě jako asi vylepšuje, dobíjení schopností, jasně, no. My si zase vylepšíme armádu asi, řev zbroj, tohle se získává obrana v boji zblízka, útok z boji zblízka, bonus k čelnímu útoku, to není úplně potřeba. Já chci ještě tyhle ty tři primárně asi, dáme tohle teďka. Dur to je silný až, ten nepotřebuje teď nějak extrémně vylepšovat si myslím. Vyvinuli jsme novou technologii, to je krásný, bestie nic nedělali, to je taky krásný. Protože my se můžeme postavit sem a přepadnout je. Tak, další technologií by mohly být příjmy ze všech budov. A pak bychom si mohli začít tady lehce vylepšovat vztahy s Bretonem. Bretonský království. To by nebylo vůbec špatný. Tohle to je dobrý. Ale my nemáme víceméně, my nemáme elfí pěchotu, takže nám je to k ničemu. Tohle je dobrý. Šance na úspěšný přepad. Aha, a to stejně nestihneme. A pak máte ještě tady jakoby vnější kruh, který tvoří ještě zajímavější technologie, které ovšem platíte jantarem. A jantar zase potřebujete na údržbu nebo na nábor special jednotek a na upgradeování toho stromu, který je vlastně něco, co my potřebujeme. Já asi vezmu tohle, teďka trošku ekonomii podpoříme, protože nejsme na tom moc dobře. Takže podpoříme tohle, stavět bohužel nic nikde nemůžeme, což je škoda. A jestli to ale brzo dostaví, takže nám to otevře další možnosti. My tyhle sty spojíme a přesuneme se do přepadového postavení. Tak, takhle, a my zůstaneme na dosah našeho města, ale přesuneme se do přepadového postavení a uvidíme, zdali odchytneme nějaký bestie. Asi nikoho neodchytneme, Vidrioth frakce byla zničena, to je podle plánu, což je tahle frakce, to zničili lesní
kde to zničil Kavarok, ou, novinka. Když jsem to hrál, tak to zničili lesní elfové. A já se chci ještě podívat, na, než skončíme dneska, na diplomaci. Jak se proměnily naše vztahy? Lesní elfové. Zlepšují se 19, to je docela fajn. My teďka potřebujeme asi zaútočit na lesní elfy. Ne, teda na lesní elfy, pro boha. Na bestie, nebo bylo by lepší, kdyby oni zaútočili na nás. Spíš jako kdybychom je my přepadli. To by bylo úplně nejlepší. Carcassonne. Wow. Budou tady i osadníci z Katanu. Plus 10. Minus 3. Minus 3, minus 6. To se zhoršuje. Jasně, to byly kámoši. Lehce. Takže vojenské kroky proti Fir Dirik plus 1, no tak s takový kámoši asi nebyly. Dobře. Evidentně nikomu moc nevadí, že jsme je zničili. To je super. Hele, co Anmir? Tam bychom nic nechtěj. U lesních elfů to je ještě málo na něco. Přístup pro vojenské jednotky. Zamítli, dobře. Oni minule, když jsem to hrál, s tím přišli sami, tak uvidíme. Aranok. Já myslím, že tady nic nového nebude. Tady je to všechno v mínusu nebo lehce nad plus, což nám nic nepřidává. Ještě si něco postavíme, protože to bude taky zajímavý výběr. Tak, my máme stromovce a větevnice. Větevnice je co? Větevnice je v podstatě hrdina, že jo? Větevnice je pradávná služebnice prastarých satelů Lorenu, který jsou stromáky s až fanatickou péčí. Dosadit hrdinu, pozbudit obyvatelstvo, útok na jednotky, úkladná vražda, odradit obyvatelstvo, útok na posádku, očistit nákazy. Takže to je v podstatě agent, ok? A pak tady je stromovec. Jasně. Stromovci to jsou v podstatě jak minotauři, asi bych to tak viděl. Jo, kolik oni stojí? To tady nepíšou, tady píšou jenom měsíc za kolo. Náklady. To je jedna možnost. Tohle už stavit nebudeme, to si myslím, že je zbytečný. No, a teď vyvstává otázka číslo 2, 3, 4. Co postavit dál? Co postavit dál, protože tady je toho strašně moc. My jsme se o tom bavili v prvním dílu, že, dobře, tak máte hlavní sídlo, já mám ještě teďka tohle hlavní sídlo, což je teda fajn. Takže tady můžu taky pak stavit větší věci. Pak zabereme ten Threlok, tam to už je malinký, tam budeme stavit jenom na 3. Tam se vám pak objeví ještě trošku jiný možnosti, než jsou tady. Tak, říkám si, že z těch vojenských jednotek, co postavit v hlavním sídle. Střelce. Takhle. My jako základní střelce můžeme verbovat. Tohle jsou už takový vylepšený, který mají otrávený šípy. Nebo zapálený šípy, když postavíme. To je to. Vy tady totiž máte vždycky jakoby jednu jednotku takovou základní a pak jednu lehce vylepšenou. Tady máte svěžnou stráž a tady se štíty. Tady máte tanečnice a tady tanečnice z kopí a sraj. Tady máte zvědový z hlubokýho hvozdu a tady mají třištivý hroty. A vždycky to, abyste mohli postavit tu special jednotku, určuje pak tohle. Kovárna lesních elfů, díl na výrobce luku, skříž výrobců luku, zbrojnice lesních elfů a pak asi i větve magického proudu. Otázka je, musí to být v té provincii, abych já mohl stavit vylepšené jednotky, a nebo je to jedno, v jakým provincii to bude a budu to moct stavit. Tak já si myslím, že to musí být v jedné provincii, že to by dávalo smysl. No, z hlediska stavby by dávalo smysl postavit v hlavním městě tohle, protože to dosahuje až na čtvrtou úroveň toho města. Jezdce, kteří se mi strašně osvědčili, takže já půjdu asi teďka do nich. Jezdci z paseky, jak se jmenou ty jezdci, co máme? Divocí jezdci. Ty jsou tady. Ho. Ty jsou strašně dobří. Jo, strašně dobří, no. Jsou dobří. Pak je tady trnité sestry.
Takže jízda se mi poměrně osvědčila. Střelecká jízda tam mě ani tak neláká, nebo respektive já se střeleckou jízdou upřímně neumím moc pracovat, takže to zase... Počkej, tady jsou Jo, tady. Driády, stromovci, jasně. No, takže tahle část a samozřejmě tohle. Jako, sorry, ale jako jestřáby a orly, to je docela, to je jako, a drak šmak, to je docela masakr, jo. A teď si vemte, že máte 1, 2, 3, 4, 5 budov, který se vyplatí tady postavit. Jenže pak můžete postavit ještě třeba tohle, co se tam může postavit, nebo tady, což je Leokova je svatyně, to zajišťuje posádku, nebo klidně i tohle, že jo, hradby. Akorát nikdy nepíše, jestli to skutečně dává hradby, což si myslím, že asi ne. Pak můžete stavit některou z těchto budov. Tohle, generovaný příjmy, +800. Masakr. A pak můžete stavět tohle, to je obchod, příjmy, to moc ne. Pak máte tyhle budovy, to je spíš v těch malých asi osadách. A pak máte tyhle budovy, a ty asi určitě v těch malých osadách. Tyhle budovy otevírají, pokud se nepletu tyhle, ne, otevírají, pokud se nepletu tohle. Co znamená, my to můžeme teďka postavit, respektive jedno, protože máme hrdinu, tak tam můžeme, ne, nemáme, jo, to je jenom agent, on se tam musíme mít šlechtu, jasně, dobře. No, takže já teďka přemýšlím, jestli jezdce, anebo orly, anebo +800 zlaťáků. Kdybych si tady mohl podívat, co tady můžu postavit. Tady máme teda pěchotu už. Což je docela fajn, ale je, mi to, je to taková budova jako i... Tu jsem stavil minule tady. Protože to má jenom na 3 úrovně. Nic, ale postavíme jezdce. Ty se mi osvědčili. Dobře. A budeme vylepšovat stromovce. Budeme vylepšovat stromovce, protože já nemám peníze na nákup. Kolik bude stát? Když otevřeme tohle, já tam chci postavit to za těch +800, aby mi to dávalo. To je 1500, tam to stálo 3000. A je to za jak dlouho? Za 3 kola? Za 4 kola? Za 5 kol vlastně, protože 2 kola to trvá. OK. Tak. My získáme nějaký prach ještě tady po zabíjením tělen z těch dvou. Dobrý, odklikneme kolo a uvidíme se v příští epizodě. U, lesní elfové to tady řešej. Přepadení bylo odhaleno. Jasně, v pohodě. Oh, nebeči podsvětí. Lesní elfové chtějí v Atel Lorenu postavit novou svatyni, aby měli kde velebit bohy. Jimž tak věrně slouží. Jasně, dobře, tak přijme ze všech budov. Útok zblízka +8. Já se teďka úplně nechystám na nějaký boje. Nebo jako nejsem proti ním, ale ne, že bych úplně na někoho útočil. Takže dáme spíš tohle. Tak, teď už je to vážně všechno. Příště si zabereme Threlok, snad, doufám. A jo, už je to zase extrémně dlouhý ta epizoda. A já bych pokračoval, ale není na to čas. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.